Dobrý den, nacházíme se pod hůří Orlických hor, kde bych vám dneska rád představil naši novinku, diskorodečkový stroj Actros. Je to vlastně tohle ten stroj, tohle s tímhle typem strojem jsem se já poprvé setkal asi před 15 lety v Rumunsku, kde jsem viděl plno amerických strojů, kde byla kombinace disků a radlic. Jo? A dneska na tomhle stroji vám ukážu, jak jsme ho zkonstruovali a proč jsme ho zkonstruovali takhle, jak jsme ho zkonstruovali, protože dost věcí vychází z těch amerických strojů, které jsem viděl před 15 lety v Rumunsku. Tak, stroj se připojuje třeba způsoby, buď takhle, jak vidíme, do ramen traktoru, další možnost je do K80, další možnost, a to poslední je vlastně do tažných ok, záleží potom na průměru čepu traktoru, podle toho jsme schopni volit oka. Doménou naší firmy jsou hydraulická oje, stejně tak je to u produktu Actros, u ústroje Actros. Vlastně hydraulický oje má hlavní výhodu v tomhle případě pro obsluhu, která je schopná si nastavit přesně polohu pro zapojení stroje. Stroj Actros se skládá z dvou pracovních částí. Ta první část je talířová, disková, jsou to dvě řady disků. Druhá část jsou dvě řady radlic. Disky máme velké, jsou to disky o průměru 68 cm. Disky jsou uchycené na robustních ložiskách, jsou to vlastně nejrobustnější ložiska z našeho portfolia. Každý ložisko drží disk 6 šrouby. Zmiňuji 6 šroubů, protože dřív jsme s tím měli problém u diskových podmítačů. Dneska všechny diskové podmítače Bednar jsou na 6 šroubech. Vím, že někteří konkurenci volí 4 šrouby, nám to nefungovalo, šli jsme do 6 šroubů. Rozestupy mezi disky jsou veliký, jak mezi disky, tak mezi řadami disků, tak aby se stroj neucpával, například i po zrnový kukuřici. Nemohl bych nezmínit velice důležitou část ovládání diskové sekce. Disková sekce se ovládá hydraulicky, to je tenhle ten hydraulický válec, kde vlastně obsluha jednoduše může nastavit pracovní hloubku disků. To je jedna věc. A za druhý, obsluha může zvednout disky pro přepravu na pozemní komunikaci. Druhou částí, neméně důležitou, jsou radlice. Jak jsem zmiňoval, radlice jsou ve dvou řadách. Mohutné jištění, které je tvořeno dvouma pružinama, které mají předepínací sílu 550 kg. To předurčuje stroj, že se dostane do 35 cm pracovní hloubky. Zaručuju vám, že ten stroj se tam opravdu dostane. A to i v těžkých půdách. Jištění je úplně bezudržbový, nejsou na něm žádné mazničky. Pracujete, jezdíte a nemusíte mazat. Když se podívám na vlastní slupici. Slupice je s aktivním zalomením, my máme dneska vlastně dva druhy slupic, Active Mix pro aktivní míchání rostlých zbytků a slupice Zero Mix. To vám ukážu potom na dalším stroji, kde ty aktivní slupice jsou pro vlhčí podmínky na podzim, ty slupice Zero Mix, ty jsou bez míchání, ty vlastně můžeme označit jako podrývací slupice. Co se týče koncových pracovních orgánů, tak my dneska nabízíme pracovní orgány standard nebo pracovní orgány Long Life. Ty pracovní orgány Long Life mají karbidový návary nebo karbidové slitky. Na tomhle stroji konkrétně jsou 40 mm dláta, s kterými se dostanete bez problému do 35 cm, v lehčí půdách i do 40. Můžete volit ještě 80 mm dláta, který pracují intenzivněji. Samozřejmě potom záleží na síle traktoru, ale s těmahle dlátama se pracuje většinou kolem 30 cm. Na tomhle stroji jsou ještě křídla, které slouží spíše k podmítkám, podřezání do 15 cm. Velice důležitou součástí stroje je integrovaná náprava, kde vlastně za pojezdovou nápravou je další řada radlic, stroj může pracovat jak na nápravě, tak na zadních válcích. Jak jsem zmiňoval na začátku, je to velká výhoda v tom případě, kdy chcete uchovat sněhové srážky na poli přes zimu. To znamená, pracujete úplně bez pěchu, to pole vám zůstane trochu neurovnaný a sněhové srážky se tam udrží daleko líp, když to pole utužíte jako lavici a všechno vám odletí na silnici.
za rolicovou sekcí je sekce nivelační, kterou vlastně tvoří nivelační radlice, které jsou uchyceny samostatně, jsou hydraulicky ovladatelné. To je taková novinka u nás, ale hodně zákazníků to po mně chtělo, protože každý stroj se může ucpat. I tenhle stroj se ucpane, když bude chtít a když budou hodně náročné podmínky. Vy vlastně jednoduše hydraulicky zvednete nivelační sekci, zacouváte, přejedete zpátky a spolu s tomu srovnáte. Poslední části stroje jsou utužovací válce. V tomhle případě jsou to dvojitý úringy vlastně u profil, poslední dobou velmi populární. Já si myslím, že dneska my jsme přišli loni na trh s novým typem válců, dvojitý V-ringy. Ty zemědělci, kteří to zkoušeli, už nechtěli jinak. Velký rozdíl mezi dvojitýma úringama a dvojitýma V-ringama je právě tahle hlína. Jo, kde vlastně tahle hlína všechna spadá na silnici. Pak vám volá starosta, abyste to jel uklidit, jo, což je velký problém. Další problém je, že tato hlína vám spadne na dvoře a když to má jít uklízet, tak se úplně všem nechce. A to neposlední řadě je to kvalita práce. Vlastně ty dvojitý V-ringy vám mají ten hrot na vrcholu a daleko líp drtí hroudy než tyhle ty válce. Tyhle ty válce jsou super, hlavně do lehčích podmínek, do lehčích půd. Taky tyhle válce pocházejí z východního Německa, kde byly vyvinuty, vymyšleny a tam fungují perfektně. U nás já spíš tíhnu k ten dvojitém V-ringu. Takže tohle je dneska krátký představení stroje Actros. My tenhle stroj máme dneska ve 3 metrech, ve 4 metrech pevných. V současné době testujeme 4-metrovou verzi sklopnou, kterou vám představíme v dalším videu. A já se budu na to video těšit moc, až se zase uvidíme.